Takže ahoj, tady Hluška a já vás vítám u dalšího dílu z mé série videa podle chuti a dneska jsem na Quakecraftu po dlouhý době a mám teda brightness na minimum, protože je to pěknější, doufám, že to nebude moc tmavý a jelikož už teda za VIPčko mám tak trošku více coinů, tak jsem si tak trošku koupil nějaké lepší ty railguny, ale blbě se to hraje, bo mám prostě méně FPS, no s tím teďka musím mít double kill. Neměl jsem ani kill. Dobře, nebude se mi dařit, jak jsem čekal, au. Dobrý. Je na tom fakt méně FPS, takže je to horší hratelnost, protože prostě trapný frát, že ano. A tak co už. Ale ta zbraně je lepší. Railguna, přesněji. Do prčic. Ale už. Jo, jsem měl ještě naštěstí ten spawn resist, nebo co to je. Jinak povinně všichni, co mají rádi minihry na Hypixel, protože vyhlásili Double Coin Week, ne víkend, ale week. Takže celý týden Double Coiny, naprosto úžasný. Myslím si, že nejen pro mě. A takže tady teďka budu trávit zase hodně času, je už než mě potkáte a podobně. A s tím, že ještě teda mám tady už vylepšenou railgunu, pak vám když tak v lobby ukážu, jaká to je. A co jsem to ještě chtěl, jo. Mám nové písničky do timelapsu. A to, že jsem našel jednoho úplně úžasného týpka na YouTube, který dělá úplně úžasné písničky. Tak jsem se ptal, jestli je můžu používat a on mi odepsal, že můžu. Takže od něho budou teďka písničky v mých timelapsech. Mně se nedaří, sakra hodně se mi nedaří. Ach jo. Kde jsou ty včerejší zlatý časy, tyjo, když se mi tak dobře dařilo. Jinak mám tady teď asi 15 výher na Quakecraftu. Jsem se to lehce naučil, ale tak asi to bude i tou klásou. Zase mě někdo zabil, tyjo. Hruza. A hele, double kill. 10 coinů, vidíte, double coin week. Takže opravdu přijďte tady, můžete si mě přidat do přátel, do guildy, můžete přijít, začít napsat, není problém. Au. What? Já nezabil? Tak asi ne, no. Ale tak co už. Kolikátej jsem třetí od zhruba, tak je to dobrý. Tebe zabiju, kámo, ne, tak ty mě, sakra. No, no, no. On má 23 a mám 13, to je docela blbý, tyjo. To asi nevyhraju. No, tak... Brilliant, no, tak ten má sakra dobrou gunu, že jo, a je to multi-JT. Ale i tak jsem třetí, no, tak já myslím, že to jde, jako. Ten AZ, to je, to není VIPčko, ok, takže... Takže je to docela trapný, asi. A jinak... Gunu tak mám zpátky do shopu. Name Brilliant Shining Railgun a case je to Polished Marble Case a to je tady tahle sta. První enchantovaná. Stála nevím kolik, ale další stojí 14 000. Takže ty jo, drahý, sakra drahý. A já to střihnu a jdu na další tu mapu. Akorát, že si dám asi moji oblíbenější. Woodstone, je to ona? Ne, to je moje druhá nejoblíbenější, ale i tak, já myslím, že to nevadí. Tak, já myslím, že to ani stříhat nemusím, protože už to bude začínat. Už je tady 11 lidí, teďka to začnu odpočítávat. Včera jsem na téhle mapě skoro vyhrál, no, ale přece jenom na tu druhou to prostě nemá, na Hustwood. Nejlepší mapa, hlavně pro mě. Se v ní vyznám, orientuju se v ní a prostě úžasná. Tak jo, tak jdeme hrát. Teďka, už. Jo, teďka, jo, bingo. Teďka se jenom dostat na dobrý místo. Ty vado, já jsem grablovej. Ale dostal jsem se na to dobrý místo. Tak a teďka odsaď. Ne, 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 jo, dobrý. Je to doma? Sakra, není to doma. Nikdo. Nikdo. Tady je. Někdo. Nikdo mě nechce zabít. Je divný, nikdo nikde není. Kde jsou ti lidi všichni?
B. Tak, a ještě tady toho. Ne, on měl spawn resist, do prčic, stůj, kámo. Jseš můj kill. Tam někdo, dobře to, killuje. Tady ten mě zabil, a jsem zatím třetí. To je přijatelný počet killů. Double kill, jo, je to doma. A chci zabít tady toho, až se spawne. Ty vodo. Ne, nechodit k nikomu, když má spawn resist. Ty blaho. Tož to jsem teďka doštval. Nechci být prostý. Spawní se. Jo. Byť je to spawn kill, ale tak on se pořád spawnuje u mě, zato já nemůžu jako. To je legální. Tak budem zabíjet lidi, když se spawnují u mě. Kdybych já jim chodil na jejich spawn, tak to jo, ale oni se spawnují u mě. A myslím, že to se seklo právě teďka a že mám killa. A on taky. A že nikdy nikoho zase nevidím do prčic. Já je to mohl být double kill. Jsem druhej a jako to docela, že mám malý náskok ten první. A když nejsem schopný zabít, jo, dobrý jsem. Pojď. Yeah. Skill, bro. Nice. Bad, so bad. Pojď, Haluška, pojď. Haluška PTV. Sakra. Kruci písek, pojďte. Rychle, já musím být první. Ještě jednoho. Poslední člověk. Jo, je to doma. Lidi, na mojí druhé nejoblíbenější mapě je výhra. Super, za 40 FPS kama, docela nemilý, ale... Jo, a... Napíšu jim tam GG, ať jsou šťastní. Tak jo, tak teďka už střih. Viděli jste, jakou mám railgunu. Viděli jste, že s ní jde vyhrát. Takže kupujte VIPčko, kupujte všecko, ještě je to pořád ve slevě. Ať nám ten Hypixel nezruší, protože je to prostě nejlepší server s minihrama ever. Jo, tečka. Tak já jdu hrát ještě na takovou další blbou mapu, ale tak snad i toto vyhraju. Tak, ale to není zase taková blbá mapa. Ale dlouho jsem ji nehrál, tak nevím. Tak jo, tak zatím, i když už to zase nemá cenu stříhat, protože já vždycky kecám a ono už to začíná. Tady tu mapu neznám, to mě štve. Já třeba u toho hazdu, už vím kam běžet a podobně, jakože když se někde spawnu. A nebloudím tam tak hodně, většinou. Možná, obvykle. No nic, jdeme hrát. Konec nesmyslného žvástání o tom, že údajně nezabloudím a přitom zabloudím i tam. Já ho nezabil? Ne, on zabil mě. Smutný. Ale tak co už. Tam je někdo naproti a nezabiju ho. Tady někdo dole a toho taky nezabiju. A tady jsou dva a už jenom jeden a toho taky nezabiju. Jo, jako bych to neříkal. Ale aspoň, že tam jsem ho teďka zabil, jsem to řekl nějak divně, ale okej. Double kill má někdo. Jsem někde... Jako nejsem zas tak ještě na tom špatně, já to mám jenom dva killy. Pořád ještě držím v té tabulce. Nějak jako nahoře, na třetí místě, ale první má 11, druhý 7, já mám 3, tak... Kdo? Mi ho vyčařil. Jo, aspoň že tak. Yeah, bitch, please. Je po něm. Někdo byl shot downed. Tak. Pojďte někdo na kill, pojďte. Já chci kill. Byť první má 14 a 6. Tak chci i tak killy. Chci ještě dohnat. Už nedoženu, ale chci. Protože každý chce vyhrát a neříkejte, že ne.
Tak, tebe zabiju. Ne, tak ne, tak tebe. Jo? Jo, dobré. A tebe taky. A ty další už ne. Který idiot mě sestřelil? Jo. Ten první měž tvé, to není ani VIPčko, on si bez tak koupil coiny nebo cosik. Tak, pojďte někdo. Ty jsi tady tak schovaný, už nejsi. Ne, je pořád, protože jsem ho nezabil, samozřejmě. Ah jo, tebe zabiju, ne, tak ne, tebe zabiju, jo, dobrý, zabil jsem ho, a tady toho ne. To je smutný. Tady si skočím, ňa, tebe zabiju. A tebe taky. A už někdo na zabití? A k další pána holení tady a tam ten už mě neškodnil. Škoda. Ale jako trošku jsem si tam nahantil nějaký ty killy. Jsem druhej teďka, ale pořád to nemám šanci vyhrát probably. Jo, double kill. Že by? Počkat, ještě jako možnost tady je. Přeci jenom on vede pořád už jenom o dva killy. Pořád už jenom, to bylo divný, ale... Pojď, pojď, pojď. Ne, do řitě. Teďka. Jak? Jo, on tam je ten booster. Takový ten lítající. Pořád vede jenom o dva killy a úplně nervní teďka z toho jsem, sakra. Proč? Proč je to tak vyrovnaný? Když už tak vyhrát nebo prostě na plnou čáru prohrát. Což zase není úplně dobrý, ale... Jo, dobrý, spawnul jsem se na dobrém místě, ale... Někdo dal dabla. A je přede mnou. A někdo mě zabil. Do řití už, fakt. Z toho mám nervy normálně, jak něco. Navíc tady takový idiot a nejde zabít. Jako mě objím přes celou mapu a pak mě ho někdo vyčoří, ne? Ne, tak ne. A on už vyhrál, jo, to byl ten, co mě teďka zabil. Ale jsem nakonec třetí teda, chvilku jsem ho málem měl, ale pak jsem ho zase ztratil. To je na coinu, jo, teďka už to střihnu, tak zatím. Tak jo, takže já jsem zpět a moje nejoblíbenější mapa, tak snad ji aspoň vyhraju. Jsme tady tři VIPčka. Tak, pojďte lidičky, pojďte. Nobody. Here, here, sakra. Ty zemřeš. Ty zemřeš, kamaráde. Ne, tak já zemřu. Ale jako skoro si zemřel. To se cení, že jo? Přece skoro, tak to už je skoro, jako by zemřel. No. A tady ten mě asi to asi neporazím. Nedaří se mi teďka ten start, to se mi nezdařilo úplně. Pořádně zabíjejí. Já mám málo killů zatím. Sakra málo killů na tak dobrou mapu. Prčic. Jo, tak já jdu zakempit nejlepší místo pro mě. A čekat na takovéhle si lidičky, kteří mě zabijou, jako třeba sám ten. Jestli to nebyl tamhle ten, no, ale tak prostě mě zabili, což mě štve. A tady to zabiju já za odměnu, že mě zabili, což nedává smysl, ale pokusím se ho zabít. Pojď, pojď, pojď. No, ne. Dneska se nedaří ani tady. Což je blbé, hodně blbé. Kde pak je někdo? Tady ten, který mě zabil. Tady ten, kterého zabiju. Nebo možná on mě. Ne, tak já jeho. Jo, je to doma. Ale i tak první má 15, já mám... Ne. Ani na téhle z té mapě dneska. To je blbé. To vyhrává ten, on není VIPčko, ale nakoupil si to coiny na Quake, asi. Nebo to nafarmil, o čemž pochybuju. A má dobré věci, no. Protože to prostě nejde. Já jsem to pohnojil a on je sakra dobrý. Tak jo, takže prohraju ma na mapě, na které počítal jsem ho v Killing Sphere. Nebo jak se to čte. No prostě vyhrál jsem na mapě, na které se mi zase tak hodně nedaří a prohraju na mapě, na které se mi běžně hodně daří. Je docela smutný a někdo mě shotdownul, ale já na to víceméně jenom čekal, až někdo schodí. Tě. Ale pořád se mi extrémně nedaří. Nechápu proč. To je strach toto. Hrůza. K tebe zabiju, ne, pojď, pojď. Jo.
Oddálil jsem jeho vítězství. Ale ne na moc dlouho. Propadá hra toto. To máš čtvrtý, to mojí nejoblíbenější mapy, no lidi. To jste mě zklamali, jo. Takový dobří lidi tady proti mě, když já natáčím. To mi tady měli dát nějaké větší mamy. To je, no tak, to je strašný. Tak jo, tak ještě jednou, snad už úspěšněji zatím. Takže já jsem zpět a zase Wood Stone, tuším, taková tak jsem tam vyhrál. Pojď. Jo, dobrý. Začátek teda jako úžasný. Tak se mi to líbí, no, už mě se střelili, ale jsem na dobrém místě. Takhle bych si nějak představoval začátek obvykle. Tak jak teďka proběhl. Ale pořád nemám nejvíce killů, což teda jako docela... Se divím, no, ale tak co už. Je další typek. Type rozhodilo ten začátek, ty. Tolik lidí tam neustále mi lezlo do rány. Au. Ještě někdo? Ženská pitoma. Ach jo. Potřebuju killy. Jsem já mohl mít ten double kill. Se mě to spawnulo tady jenom, že tady teďka už nikdo není. A jo, dobré, tak jsou tady. Tak jo. Já jdu zase zpátky, ale tam na to místo. Tam je to better for me. A někdo se mě snažil zabít zezadu a už je mi k ničemu tady to manévrování. Ach jo. Ach jo, takový ten pocit, když vidíte, jak na vás úplně letí ta střela. Počka to jak? Jak? To si děláte srandu, ne? Tak rychle. To ne. No dobré, už jsem chtěl, aby toto bylo poslední a bylo to rychlý, ale i tak to bude poslední. Takže pokud se vám video líbilo, tak budu velice rád za like. Pokud se vám video nelíbilo, tak si klidně dejte ten dislike. Ale napište mi, proč se vám nelíbilo, jinak ten dislike nebudu brát vážně. Pokud se vám líbí moje tvorba, tak prosím sdílejte, odebírejte a podobně ty věcičky. A já se těším u dalšího dílu, až se tady potkáme. Když se nepotkáme, prostě zase někdy za pár dní, až něco natočím. Tak. To je blbost, ale to je jedno. Prostě ahoj.